Vás zdravím u dalšího videa a dnes je to zase z hry Minecraft. Dnes jsme zase na tom serveru a mám tu dneska jenom hosta Saluta neboli Stromixe. Čau. A dnes budeme stavět baráček, už nebudeme prozkoumávat jeskyně, jsme prozkoumali, našli jsme diamanty a já jsem si ochotil koníka. Tak jdeme na to. Tak nejdřív tady trošku uděláme tu plochu. Když jo. Tak, kdy se určitě budete ptát někteří v komentářích, proč točím teď víc Minecraft než Jailbreak, protože Jailbreak jsem natáčel strašně furt, jo, a chce to prostě změnu, a tak jsem se rozhodl o Minecraft. Je to strašně celkem populární hra, hraju každý druhý jiný youtuber, i když teďka získal Minecraft hodně hejtu, ale co, mě to nevadí. Náhodou je to celkem dobrá hra. Říkám celkem, ne úplně, jako do detailu dobrá. A co teď děláš, Stromix? No, já si sbírám písek asi na dům. Jo, sbírám si ho do bací. Já bych to stopl, než to uhladím, ať tady nemusíte čumět jak blbci, jak to děláme, takže uvidíme se, až to budeme mít uhlazený. Tak jsme zpět, soráč, měli jsme ještě něco do toho, takže jsme narychle něco postavili a nevšiml jsem si, že jsem natáčel, tak jsem to až teďka zapl, omlouvám se, zatím mám takový základy toho baráku, že jo, Stromix? Ano, a za chvilku bude z toho vila. Já ti dám takovou vilu, až ti bude blbě. No dopr... No, škoda, skvá. Mě zvili, není blbě. Tak a šupity šup. Cože? Co se zase děje? Venku se směje. Ne, chtěl jsem tu udělat trošku venku se směje. Chtěl jsem tu udělat trošku to rýmovacky, ale ježíš, nevadí. Tak. Ach jo, už bude zase ta skurvená noc. Hej, dáš mi nějaký ty pískovce, borče? No ještě ne. Si děláš prdel? Nejdřív si natěž. No tak, došel nám pískovec a jsme v prdeli, takže to zase stopnu, až budu mít pískovec. Tak jsem zpět, měli jsme tady trošku veselo před natáčením, jak tady Stromix bobkuje hlínu. A můžete vidět, že už barák je skoro postavený, protože jsem to nechtěl furt zastavovat jak kripl s prominutím. Jo. Tady udělám trošku větší sklo, ať máme trošku výhled, aby jsme byli drbný, kdyby někdo šel náhodou, tak ať se podíváme z okýnka. To bylo trošku divný smání, taky. To byla jak naprcaná veverka. Jsi taky naprcaný kačer. Jak to myslí? A ty seš kuře. No, ty krocan. Ale nebudem se tady jako nějak zezvířatovat a jdeme stavět. Ty vole, já tam nedošáhnu. Tak. No tak základy máme hotové, teď už to chce jenom podlahu. Uděláme ju z čeho? No tak z vlny určitě ne. Uděláme se z tohohle dřeva, ne? Takhle jako, dívej, já ti to ukážu. Já bych to stopl, protože u toho tady toho, to by fakt trvalo dlouho a určitě nechcete mít video jen kvůli tomu, jak tady stavím ty vole podlahu a vole a přitom bůh ví, co dělám. Vidíš, takhle diváci, to můžete vidět, takhle bych to asi udělal. Co říkáš, Trollmix? Jo, je to slušný, moc pěkný. Jo, tak já to zase na chvilku stopnu a uvidíme se, až to budeme mít. Jsme zpět, už to máme tu zasranou podlahu, která trvala tady nejméně 15 minut, až se mi z toho zalogovala počítač. Tak a jdeme stavět střechu, já bych to udělal takhle normálně ze dřeva, vole, ne, já bych se s tím nesral. Tak ho uděláme, klidně. Musíme se jít ještě vyspat. Ježiš, to ještě přežijem. Ne, už to uděláme. Nemáš torčky? Asi ne.
No. A žrádlo? Asi ne. No, žrádlo u sebe nenosím. Jo, v realitě. No, to vůbec. No tohle už je trošku od ruky, protože jako jsme profesionálové. A taky přemýšlím, že bych sparodoval jedno video, který dám možná do popisku videa, u kterého se poserete. Je to od jednoho chlapka, který, no chlapka, spíš kluka, 10letýho. Na to se fakt musíte podívat, dám to do popisku. A možná přemýšlím, že bych ho sparodoval, ale to se fakt poserete, on taky tučí Minecraft, dělal to přes mobil a tam jsou například dášky. Je tady hrdé v první parádě a taky kraviny. No ej, to asi dám fakt do popisku videa ten odkaz. Ty vole, já tady snad ty vole... Chcipneš. No, zase tady nějaký... Zase tady se spavne nějaký šulin. Oh, creeper. Ten jde do prdele. Au. Tralala, tralala, já se z toho posrala. Ty vole, já frčím domů. Ty vole. Kurva! Ne, ne! To hrabeš? Nebo jdeš? Nebo jdeš? Bum! Nestěhujeme na záchod. Měli jsme si pořídit záchod. Já už ležím. Tak. No. Takže už spíme. Tak. Tady fakt není doslova žrádlo. Měli bychom jít nakoupit do Kauflandu. No, nějaký kopí. Nějaký slevy tam budou. A připravit si nějaký vzduchovky, protože tam budou důchodci a... Ty budou mít samopad. A už zase čarotka. Si dělal kozlíní. Prej tam budou důchodci. No, zase čarotka. Kde je v našem... Hej, hej, to si děláš prdel. Hej, ty to vyšel. Já jsem vyletěl jak slepice. Já tě, Marťo, já tě, Strumik, zabiju. Hej, no, teď to tady vypadá jak po druhé světové, no. No jasně, ještě si bouchni, ty uchyláku. No, tak to tady opravíme ještě dobře. No jasně, čarotka na mě čumí, nazdar, pojď. No jasně, tady jsou ještě další, ty vole. Pojďte sem, vy svině. Jsem dostal z něho 46 doláčů. Hej, přines prosím tě nějaký torče. Já na tebe seru, já tam blítnu sám. Jo, jako to mě celkem naštvalo. Schytal jsem to do prdele. Tvě, představ si, že až teď jsem si všiml, že si můžu udělat tyčka z toho torčky. Čo? Z hovena si. Ty vole, tak to jo, to musíš mě pekanou sračku. No tak ty taky jsi taková, ty jo, jako ty se tam necháš odbombit creeperem, jo. Já tam ty? Jenom přijdu, odletím jak krocán. Jo a... Oh, až mě z toho křeč v boku chytla. No, tady udělám pár torček, no, se s tím srát nebudu. Vypadá to docela dobře. Tak, doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že jste se i trošku zasmáli. Já budu rád, když se podíváte na další díly Minecraftu. A mějte se dobře a čus, čus, čus.